Přeji vám všem hezké odpoledne. Vítám vás na 21. rekondičním pobytu Slezského klubu Stomíků Ostrava, který se koná teď v státních lázních Karlova Studánka. Záleží na tom, jaké si to uděláme, také to budeme mít. Jestliže lidi budou k sobě vstřícní a příjemní, tak všichni budou spokojení. A pokud se někdy najde někdo. Jako první mezi nás zavítala zástupkyně firmy Veland. Je to Majka Kučerková. Někteří z vás ji znáte, někteří možná ne, takže ji vidíte poprvé. Takže jsem rád, že mezi nás přijela. A dávám jí slovo. Krásný dobrý večer, já jsem si pro vás připravila krátkou prezentaci z mezizdravotnických. Po tom malém občerstvení vítám mezi námi zástupce další firmy, firma Koloplast, je to vlastně myslím druhá nejstarší firma na našem trhu, je to Petr Zvěřina, znáte ho patrně, většina z vás už na některých to viděli, takže ho mezi námi vítám. Přednášek nebo prezentací. Jako první mezi nás přišly zástupkyně firmy Lipo Elastic z Vlašského Mezříčí, ale Naděja je z Ostravy, všichni ji znáte, takže představuji vám Naděju Kubíkovou, magistru Naděju Kubíkovou. A potom je Romana Tesařová, její pravá ruka. Takže já jim předávám slovo. V tom programu další firmou, která nás dneska navštívila, je to firma IKIN. Vy už jste, co jste z Ostravy, jste viděli pana doktora Mráze už na naší schůzi. Na závěr to nejlepší, takže vítám mezi námi zástupkyní firmy Dansak, Janu Kavátovou, většina z vás ostravský zná, vy, co ji neznáte, tak ji teď poznáváte, takže vítám mezi námi Janu Kavátovou.
doufám, že jste si odpočinuli na rozdíl ode mne. Tak vydržíme ještě poslední dvě prezentace. Chtěl bych i mezi námi přivítat zástupce firmy B. Braun, Marka Dvorníka, kterého asi většinou z vás znáte, už jste se s ním potkali, a jeho milou kolegyní, která je ze Zelené hvězdy, ale jméno jsem zapomněl, Marek ji představí. Dobrý den, to je Kateřina Roženská ze Zelené hvězdy. Na to jste nejvíc natěšení, a to je firma Convatec, která je nejdéle na našem trhu, už 21 let, oni se ho řeknou sami. Já myslím, že inženýrku Ředinovou nemusím příliš představovat, viděli jste ji většinou na trojsetkání a i z jiných akcí znáte, patrně znáte ji z Českého ILka, ze zpravodaje. Je to úžasná duše, která za nás bojuje neuvěřitelným způsobem, takže jsme hrozně rádi, že ji máme vůbec a že ji dneska máme tady mezi námi, takže doufám, že si tady taky trošku odpočíne od toho, jak pořád, že o něco pracuje. Tam vzadu to špatně slyšíte a vůbec nevidíte, přijďte tady trošku dopředu, ať to dobře vidíte. No, případně, že prostě bych těch 7 nových, aby přišli sem a tady se postavili. Vážení přátelé, radostně přivítejme naši nejvyšší stomickou stolici písní Ať žije stolice, ať
Přijímání nových stomíků do našich řád. Jako první je Zdeněk Glozár. Pojď a přistup blíž. A do kopečka, jeden za druhým. Jeden doprava, jeden doleva, tak? Ano. Pěkné poledne, dobrou chuť, pokud ještě obědváte, a příjemné zažití, pokud jste po obědě. Řekl bych na závěr, abychom to taky nějak ukončili, ať se to jenom nerozplízne, pár slov k tomuto pobytu, jak to dělá muž 20 roků pokaždé, takže letos to nebude na to, že jste tak vlastně hezky se chovali a že jsme si tak pěkně užili. Samozřejmě poděkování patří organizátorům. Věřím, že budu mluvit jménem vás všech, jako každý rok, a chtěla bych z celého srdce poděkovat našemu Pavlovi za to, že nám zajistil opět tak krásný rekondiční pobyt. Za to, že to dělá obětavě už 21 let, protože toto už je 21. rekondiční pobyt a zatím je strašně moc práce. Ten, kdo někdy něco v životě organizoval, tak to dokáže samozřejmě Pavla podpořit trošku, protože vidím, že opravdu je na měkkou, on to nehraje, nebo jenom, protože to dělá s láskou k vám, je to úžasný člověk, já v něm mám velký vzor, ale tak teda ještě ať to vemu od začátku. Děkuju všem taky za klub Slovík. Přátelé, za opavský klub bych vám chtěl všem poděkovat za milou společnost těch dnů, jsem s váma strávil, a ti moji spoluklubovníci. Moc se nám tady líbilo, byli jste velice příjemní a rádi bychom se s vámi znovu. Takže zbylo nakonec, abych řekl taky já pár slov, všechno bylo vlastně řečeno. Takže děkovat už nebudu, protože, jak říkal Lojza, všichni vyspěchli a pak by se na všechno kašlali. Takže doufáme, že příští rok dostaneme zase pozvání, že se zúčastníme. Taky něco řeknu.
Já jsem to moc ráda, protože já jsem tady taky odpočinu, když jsem tu pracovala, tak jsem si to odpočala. A bylo tady zmíněno podzimní zasedání, které bude 8. a 9. listopadu. A bude to... Pracuju strašně moc a manžel trpí. Takže děkuji, že se to se mnou vydržel. Klidně mu taky zatleskejte. Takže ještě jednou díky vám všem a přeji vám hodně zdraví.